Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem rád, že aspoň existují ekonomové, se kterými mohu souhlasit, protože musím říct, že moc jich není, když je poslouchám v televizi. Nicméně ta situace je skutečně ještě horší, protože když tam je nad námi tento graf, tak pokud se použije, že to jsou státy OECD, ještě graf přepočtu dolarů na hlavu, pak přepočtu parity kupní síly, tak jsme na tom ještě hůř. Čili ta situace je ještě horší. A vy jste tam ukazoval podíl soukromých a veřejných peněz. Ono to je ještě smutnější, protože oni ty veřejné peníze stoupají. A stoupají i přesto, že stoupá podíl veřejného sektoru. To znamená, vysvětlím, lidé platí za léky více z vlastní kapsy, ale zdravotní pojištění to stále stojí víc. Jo, čili soudruzy na tom ministerstvu financí u toho chemického Alio prostě dělají někde chybu. No to prostě nefunguje. Nicméně, vy jste říkal tam o tom zdravotnictví, o té formě nemocnic. Ono, samotná forma vlastnictví té nemocnice není ještě rozhodující a nebezpečná. Když si řekneme, že nestátní zdravotnické zařízení, státní nemocnice může být i církevní, může to být i městská nemocnice. Soukromé jsou ordinace praktických lékařů a ambulantních specialistů. Či ona ta forma samotná toho vlastnictví nemusí být destruktivní. Rozhodující je, a to, co pan inženýr tam říkal, to je smrtelně rozhodující, je, jestli to je zdravotnické zařízení a hlavně nemocnice, jestli je dělána for profit a nebo non profit. To je to podstatné, to je ten boj, o co se tady hodně bojovalo v minulém volebním období a před minulém volebním období. To je věc, o které se nikde nediskutuje. Prostě ve světě jsou nemocnice non-for-profit, neziskové. Oni zisk vytvářejí, ale jsou povinny ho realizovat uvnitř. A ještě horší než vlastně for-profit nemocnice. A proč ta nemocnice je nebezpečná? Ono se ví, oni jsou na to, když velké studie, to si dělali v Kanadě, protože tam nejsou hloupí, když přemýšleli o tom, jestli mají být nemocnice for profit nebo non for profit, tak se podívali do Ameriky a zjistili, že ty proziskové nemocnice for profit mají horší medicínské výsledky. A ono to je logické, protože v těch for profit se dostává do rozporu zájem majitele zisk, který chce zisk akcionářů se zájmem té medicíny. Ona ta medicína nemusí být úplně ideální, pokud tam někdo chce tu nemocnici vlastně na ní vydělat a dojít. Co je ale ještě rozhodující u nás, nebo vůbec, co je ještě větší nebezpečí než ty nemocnice, je vlastnictví pojišťové. Pokud ty pojišťovny jsou privátní a ještě by byly ziskové, tak to je smrtelná kombinace. A nejsmrtelnější kombinace, která ve zdravotnictví je, a ta je bohužel u nás, je kombinace vlastnictví pojišťovny, tedy toho plátce, a holdingu nebo řetězce zdravotnických zařízení. To je třeba na Slovensku systém, který tam zavedla Penta, u nás to je systém, který má tzv. Firma Agel, Česká průmyslová zdravotní pojišťovna, miliardáře Chrinka. Tohle to už dohromady vytváří naprosto totální destrukci zdravotnictví jako veřejné služby a je nebezpečná tím, že vlastně dochází k vzniku monopolu kapitálu nad tím zdravotnictvím. On ten kapitál může být monopolizován zpočátku lokalizovaně, u nás je to třeba severní Jižní Morava, kde už to zdravotnictví prakticky patří Chrinkovi a ne nikomu jinému. Je tam většina nemocnic, které má v vlastnictví nebo v pronájmu, má k tomu obslužné provozy, má k tomu laboratoře, má k tomu dodavatele zdravotnického materiálu, má k tomu dodavatele léků, lékárny, rentgeny a tak dále. Čili to už začíná být v podstatě Chrinkův ústav národního zdraví. Jo, a existuje taková okřídlená věta, myslím, že pan inženýr potvrdí, že horší než monopol státu je monopol kapitálu. A proč? Protože ten stát je pod veřejnou kontrolou lidí. Vy si toho ministra můžete zvolit, odvolat, my si ho můžeme pozvat na lékařskou komoru, na sjezd a vynadat mu, ale jakéhosi majitele, který někde sídlí, kdo ví kde, těžko můžete hnát odpovědnosti a on s vámi vůbec nemusí mluvit. Není to problém jenom České republiky mimochodem, je to problém i většiny okolních států celého Vyšehradu, protože ono to v podstatě začalo nejprve na Slovensku, pak v Maďarsku, pak v Polsku, pak je to i u nás. Čili zajímavé, že to dokonce dělají stejní lidé.
Na Slovensku bývalý ministr Zajac je nyní poradcem pana ministra zdravotnictví a poradcem pana ministra financí. Mimochodem panu ex-ministrovi Zajacovi se píše v jakémsi spisu gorila. Jo, čili ten systém je úplně stejný, je to systém o tom, jak ovládnout část lékáren, část zdravotnických zařízení a hlavně pojišťovnu. Ta pojišťovna, takhle, ještě jedna poznámka, ta situace je u nás poněkud jiná, než je na Slovensku. Na jednu stranu je lepší a na jednu stranu je horší. Lepší je v tom smyslu, že zdravotní pojišťovny u nás nejsou soukromé. Oni nikomu nepatří. To je docela zajímavá legrace, protože ta pojišťovna vznikla. VZP je jakoby stojící trošku mimo, čili to je jakoby něco jako Česká televize, ale oni i ty ostatní pojišťovny jsou v podstatě jakoby Česká televize, protože oni mají své zakladatele a ve chvíli, kdy tu pojišťovnu založí, tak oni přijdou. Oni totiž nejsou vlastněny těmi zakladateli, čili ona ta pojišťovna tomu chránkovi nepatří. Takže to je výhodné, protože pokud by se s tím chtělo něco dělat jako na Slovensku, tak to nemusíte znárodňovat, ale je to nebezpečné, protože ono formálně vlastně to propojení mezi tím chrenkem pojišťovnou a chrenkem nemocnicemi neexistuje, protože tam to vlastnictví není dokazatelné. On to ovládá pouze přes lidi. Problém je v tom, že tato pojišťovna, ten holding nebo ten řetězec, který už je horizontální, vertikální a vlastně už se i zacykluje, tak se rozplozuje dál. Přednedávnem pohltila Česká zdravotní pojišťovna Metal Alianci. Malinká pojišťovna, řeknete si, teď to není důležité. Nicméně, ona ta pojišťovna měla 2 miliardy na kontě. Takže v této chvíli má zdravotní pojišťovna, Česká průmyslová zdravotní pojišťovna 6 miliard na kontě. VZP má minus 6 miliard v příštím roce. Takže už se dostáváme k příčinám, kde ty peníze mizí. Jedna věc, druhá věc je, a co je ještě důležitější, že ta malá pojišťovna byla velmi silná, co se týče pojištěnců na severní Moravě, v Olomouckém a v Moravskoslezském kraji a také ve středních Čechách. Čili už ta Česká průmyslová zdravotní pojišťovna nebo AGEL už se stává síťotvornou pojišťovnou v některých krajích, protože tam má majoritu pojištěnců, má 60-70% pojištěnců. Čili už to není VZP, která určuje pravidla, ale už je to tato pojišťovna. A proč je vlastně nebezpečné to propojení té pojišťovny a těch zdravotnických zařízeních? Protože je to nekalá konkurence. Když já jsem Pražák, nás se to zatím netýká, i když už tady se objevují náznaky toho agilu, že sem přijde, už je ve středních Čechách, už tady má železniční nemocnici a tak dále, ale ty Moraváci, ti moravští doktoři, ty jsou vyděšeni, protože oni nemohou konkurovat této pojišťovně, oni nemohou přijít na to, jestli ona platí lépe svému praktikovi a tomu cizímu platí hůř, že to nikdo neskontroluje. Oni neví, jestli té nemocnici, která nepatří Agelu, platí ta pojišťovna hůř než té agelovské nemocnici. Čili přes tu pojišťovnu jste schopni zcela jednoduše naprosto totálně zlikvidovat konkurenci v těch zdravotnických zařízeních a ovládnout celý ten systém. No a k tomu nám z tomu přicházejí nebezpeční nápady ministerstva zdravotnictví. První, se kterým přišel, byl Tomáš Julínek, který to nás to vlastně spustil a ten chtěl přijít s naprosto zdrcující novinkou, kdyby si ta zdravotnická zařízení konkurovala cenou. Čili oni by nabízeli pojišťovně své služby a ta zdravotnické zařízení, které by to nabídlo levněji, tak to by bylo vybráno. No teď se vemte, že já jsem soukromý praktik a jediný příjem, který mám, je to zdravotní pojištění. A vedle mě je praktik Agelu, který má za sebou agelovské peníze a ten Agel vydělává úplně na všem. On vydělává na prodaném přístroji, na prodaném léku, na právních službách, protože on to všechno dává sám sobě, čili on nestrácí marže. Či on je schopen té pojišťovně nabídnout nižší cenu, než ten praktik neagelovský. Takže za chviličku ten praktik neagelovský nebude mít smlouvu, pak přijde někdo, nabídne mu, pojďte k nám, prodejte to, my vás zaměstnáme. Stejná situace je třeba s nápadem pana ministra Hegera, který přichází s dojezdovými dobama teďka. Příští roce už to, by to mělo platit. Je řečeno, že tolik praktikovi musíte dojet do této doby. No jo, když si ty cifry řeknete, tak zjistíte, že to je asi 5 praktiků na celou republiku, když pojedete autem. No a ten agent může v té chvíli udělat v té severní Moravě, že si řekne, tak tady mám ty svoje praktiky,
A ty cizí praktiky vlastně nepotřebuju, protože ministerstvo vydalo vyhlášku, že je nepotřebuju. A protože je nepotřebuju, tak nedostanu smlouvu. No a pak přijde někdo za tím panem doktorem, který nedostal smlouvu a řekne mu, víte, pane doktore, a kdybyste se přidal do holdingu, tak vy tu smlouvu dostanete. A za chviličku tady máte jedno zdravotnictví. A tam je ještě jedna taková nebezpečnost, že on to může prodat, tyhle ty věci, třeba do ciziny. Teď si představte, že minister zdravotnictví už nebude jezdit do Třince vyjednávat o českém zdravotnictví, ale bude jezdit do Ameriky vyjednávat o českém zdravotnictví, protože to zdravotnictví už nebude český. Čili v čem je to nebezpečné? V první fázi je to nebezpečný pro ty zdravotnické zařízení, pro ty lékaře, protože ty to likviduje. Ty prostě nejsou konkurenceschopný proti tomu nonstomu. A v sekundární fázi samozřejmě to poškození pacienta, protože on si nemůže vybrat, neplatí svobodná volba. Ten zisk, který tam je, tak samozřejmě může být pro něj nebezpečný. Vy nevíte, jestli v té akilovské nemocnici za tím ziskem se poskytují lepší péče nebo horší péče. Prostě není tam kontrola. No a samozřejmě mění se rozhodovací centrum. To, jak říkal pan inženýr, to rozhodovací centrum není u volených zástupců lidu, ale je u nějakého kapitálu. Jo, a ten kapitál vy nejste schopni popohnat odpovědnosti, protože on se vám vysměje. On vás v podstatě jako voliče nebo jako lidi nepotřebuje, pro něj jste zajímavý pouze jako dvě čísla, zisk a market share. A ten boj, který se vede o udržení té veřejné služby, je velmi sofistikovaný a je velmi tvrdý. A má jedno obrovské nebezpečí. Ty zastánce veřejné služby musí vyhrát každou bitvu, o kterou bojují. Protože jednu bitvu, kterou prohrajou, tak tím je průlom a už se to valí jako lavina. A já se bohužel obávám, že my jsme už tu bitvu u nás rozhodující prohráli ve chvíli, kdy vznikla ta Česká průmyslová zdravotní pojišťovna a ten řetězec propojený navzájem. Že teď s tím budeme mít hodně velký problémy, co dělat. Řešení jsou, jak to zastavit. Samozřejmě je potřeba se přestat bavit na politické rovině, v rovině ideologické, to znamená, jestli to je pravicový nebo levicový, protože ona totiž i ochrana konkurence může být v tomto případě prospěšná, protože ten monopol vlastně zabíjí tu konkurenci. Jo? Takže de facto je to paradox, že lékařská komora, která je označovaná za levicovou, hájí jednotlivé drobné soukromé lékaře, to znamená konkurenci proti pravicovým ministerstvům, kteří umožňují monopolizaci pod finančním kapitálem. Jo? Čili to je takový paradox. A nejdůležitější je, říkám, přestat se bavit o ideologii, ale bavit se o bezpečnosti systému. Jestli ten systém je bezpečný, jestli nám někam ty peníze nemůžou utéct, jestli nám nemůže ten celý systém prostě někdo ovládnout, což se děje. Pak, jak říkal pan inženýr, zákon o neziskovkách, to znamená non-profitní nemocnice, narovnání plateb nemocnicím od pojišťoven a mezi pojišťovnami, no jenomže ono to má zase riziko, protože vy nemůžete ty peníze vyrovnat na úroveň platby těch malých zdravotních pojišťoven, protože platí míň. Čímž byste zlikvidovali ty nemocnice, protože VZP v mnoha krajích je tou nemocnicí, která ty zdravotnická zařízení lůžková hlavně drží. Třeba v tom Moravskoslezském kraji, i když má jenom 30% pojištěnců, tak platí 60% lůžkový péče finančně objem. A dokonce v některých krajích platí až 90% péče v těch léčebnách, o lůžkách či těch různých léčebnách. Čili VZP je vlastně dominantní pojišťovnou přes to přede všechno. A pokud by se snížily platby na úroveň těch malých pojišťoven, tak to naprosto totálně zdestruuje ty zdravotnické zařízení. Otázka samozřejmě, byste to říkal, ten systém, jak zprivatizovat, je možno i přes to finanční vyčerpání. Vyčerpá se VZP, pak přijde jiná pojišťovna, která to převezme, někdo tady bude zachránce. Vyčerpají se zdravotnická zařízení a oni se vyčerpávají dokonce i nejenom tím, že dostávají málo peněz od pojišťoven, ale oni jsou takové personální výsadky, kdy přijde někdo od určité firmy, stane se tam poradcem, stane se tam náměstkem, ředitelem a řízeně tu nemocnici zadluží u spřátelené firmy. No a pak přijde někdo jako zachránce a řekne, vidíte, mi tam má dluh a my vám ho odepíšete, když nám tu nemocnici pronajmete na x let. No a ten pronájem je vždycky dělaný naprosto skvěle, protože ten vlastník nový platí pronájem a ten majitel, to znamená kraj, je povinen
ten pronájem investovat do té nemocnice. Tak nakupuje přístroje, nakupuje věci, opravuje, no většinou to dělají firmy toho pronajímatele. V tomto případě Agile. Jo, takže to takhle je. Jo. Takže samozřejmě definitivní řešení by bylo na snadě, pan inženýr o něm mluvil, by byla jedna pojišťovna, vyřešit to jednou pojišťovnou. Je to systém, který funguje ve většině států Evropské unie, menšina má konkurenci pojišťoven. Nemusí to být přímo Národní zdravotní služba, což je taková ta platebna, ale může to být francouzský nebo polský model, kde je soukromé zdravotnictví nebo v úzovkách soukromé zdravotnictví, kombinace soukromé ordinace, soukromé nemocnice, státní, městské nemocnice a tak dále, a k tomu je jedna státní pojišťovna. Ale ono, pokud se nevyřeší politika, pokud se nevyřeší systém řízení tohoto státu, tak vás nemusí zachránit ani ta jedna pojišťovna. Protože pokud ta pojišťovna bude ovládaná s přátelnými lidmi od nějaké finanční skupiny, tak se může stát stejně nástrojem pro likvidaci té konkurence mezi těmi zdravotnickými zařízeními. Čili bez toho, že bychom vyřešili systém české politiky, tak nevyřešíme tento problém. A věřte, že jak to vyřešit, všichni vědí, nebo není to tak těžké na to přijít, protože se dá opřít o zkušenosti ze zahraničí. Mimochodem protestují lékaři, jak u nás na Slovensku, v Maďarsku, v Polsku. Teďka jste možná zaznamenali společný protest toho Vyšehradu. Čili ty znalosti tady jsou, problém je politický. Problém je v tom, toto rozhodnutí politické prosadit. A já se přiznám, že já nevím, jak donutit politiky k tomu, aby se začali chovat tak, aby hájili zájem lidí a ne finančních skupin. Ale to je asi na jinou debatu. Děkuju.